Tak to vypadají naše stránky na mobilu, respektive na úzkém displeji. No a poslední část, která nám zbývá, tak je hlavička. Hlavička je pro nás takový velký finish, kde se ještě pár nových věcí naučíme, ale pojďme pěkně od začátku. Hlavičku se nesnažte upravovat úplně celou najednou, snažte se to upravovat nějakým způsobem po částech. Takže my půjdeme stále od spoda, to znamená nejdřív se budeme zabývat touhletou částí. Teď v tomto videu mám konkrétně na mysli tenhle ten text. Ten text bychom chtěli s ním něco málo provést. Takže pojďme na to a pojďme se podívat, co bychom s ním mohli chtít provést. Když to máte takhle, tak je to asi v pohodě. Takhle, no, to má, dejme tomu, že takhle nějak to bude asi vypadat na tabletu. To by ještě jako asi šlo, když se takhle hodí pod sebe. Ale tohleto už by se nám asi nelíbilo. Takže teď je otázka, co teda s tím. Chtěli bychom to asi v tuhletu chvíli zarovnat na střed. To znamená, pojďme se podívat na náš kód. Takže jde nám tady o ten text. Roztančíme vaše chuťové buňky. Takže máme tady header. Header je celá ta hlavička. Tady máme nějaký logo, tady máme tu naši navigaci 1, 2, 3, 4, 5 a tady máme header text. Header text je teda to, co v sobě má jak ten text, tak i ty odkazy, to znamená ty dvě tlačítka. Nám jde teď o ten text, takže pojďme se podívat, co má v sobě header text a co má v sobě ta H1, jestli jsme v těch stylech tam něco vyváděli. Tak já tady půjdu, takže hlavička je tady, header, a my hledáme header text. Header text vidíme, že máme tady. A pak tady máme ještě nějakou úpravu H1. OK, tak s tím by se dalo asi nějak pracovat. Pojďme se teda na to podívat, co bychom tam vlastně chtěli. Pojďme se nejdřív podívat, kdy se to láme, to znamená zase, jaká je ta šířka prohlížeče. To znamená, opět dáme kamkoliv klikneme, dáte proskoumat, otevře se konzole a teďkon pomocí té konzole zase pojedeme a v tuhle tu chvíli se to láme. To znamená, já bych byl pro, aby jsme to shodili na nějakých 730px. Jo? Zase vidíte v pravém horním rohu tady, když to posouvám, že těch 730 bude asi tak akorát. Jo? CCA 730, 740. Takže jdeme na to. Tak kam dáme těch našich 730? Tady máme 750 a jdeme takhle dolů. Tady je 685, takže to musí jít logicky mezi to. Zase můžete si to zkusit napsat, takže media online only screen and a max width bude 730 pixelů. Nezapomeňme pravý alt bčko, naše závorky. OK. Všechno, co napíšeme tady, tak bude pro 730 pixelů a méně. Takže jdeme na to. Co bychom chtěli teďkon jako první? Tak, no asi jako první, logicky, budeme chtít komentář, jo. Takže komentářík. Dáme si to sem. Tak, a máme tady header text. OK. Teda header, pardon, header. Komentář pro header. A jdeme na to. Cože s tím vlastně budeme chtít dělat? No. Když se na to podíváme, tak první věcí je, že my bychom to chtěli tohleto asi dát nějak na celou šířku, že jo? Aby se to jako roztáhlo. Nejlíp jakoby tadyhle přes celý. A teď je otázka, dobře, tak jak ale s tím pracovat? Jo? Teď jako, když to chcete dát přes celý, no tak zkusíme, hele, header text H1, tak já první, co bych zkusil, je, že si vemu takhle tohleto, header text H1, kterou jsme upravovali, to upravuje teda přímo tu H1, a tohleto asi nebudu chtít nějak zvlášť upravovat a dáme si text line center. Tak, pojďme se podívat, co to udělalo. Trošku se to maličko se to změnilo? Udělalo to něco? Zatím ne. Tak jsme pod 730 vůbec? Nejsme. Jo, tak. Dobře. Takže takhle to vypadá, když nemáme text line center a když ho dáme, když ho odkomentuju, tak to vypadá takhle. Dobrý, jako někam jsme se hnuli, jo, už je to trošku jako trošku symetričtější. OK, teď ale otázka, my bychom to asi chtěli takhle jako přes celý, že jo, po případě možná s nějakýma okrajema malinkýma, ale asi bychom to chtěli jakoby takhle přes celý, aby to šlo. Dobře, a teď je ale otázka, co s tím jako, jo, protože tady nemám nastavenou u header text a header text H1, nemám nastavenou jakoby žádnou šířku, tak co s tím? Velice často se
nebo aspoň já to teda používám, je to, že když nevím, jakoby, jak je něco široký, tak tomu normálně natvrdo napíšu rámeček, border text je na PX solid red. To píšu vždycky, jo? Vždycky je to červený, protože je to pěkně vidět. Hele, a teďkon vím, že je to takhle široký. Dobře, když je to takhle široký, tak teďkon já bych potřeboval tomu celému header textu, to znamená tady tomu, jo, tady vidíte taký top, left, transform, position, tak bych tomu chtěl asi dát 100%, jo, jako nějakou šířku. Tak schválně to zkusíme, jestli já to půjde, jo. Takže já si tady skopíru header text, bouchnu si ho sem a u těch 730 a méně zkusím dát width 100%. OK, jako něco tady máme, jo, nějak se nám to roztáhlo, což je fajn. Teď ale otázka, jako proč to pořád není jako přes celý, že jo? Jo, proč to není takhle jako přes celý? No, protože tady je problém v tom, že tady jsme to zkoušeli nějak zarunáky. Top, left, transform, jestli si pomínáte, jak třeba tohle, bylo to, že ono to veme polovinu, jo, půlku délky a podle ní to jakoby posune v tomhle případě doleva. Jo, a možná se na to vzpomínáte, to bylo jedno z těch prvních videí. Tak co kdybychom to transform, translate zkusili vynulovat? Takže já si to takhle vemu, nechám si to v tom header textu a zkusím si to tady vynulovat, jo? Takže dám místo 50 nula. Tak co, stalo se něco? Dobře, teď jsme to asi komplet vynulovali, ale proč je to zase pořád takhle? No, protože tady ještě máme nějaký left 41%, jo? Což by asi odpovídalo, že nějaký 41%, takže já zkusím i to left vynulovat. Tak, a co se stane? Jo, celkem dobrý, ne? Bum, bum, bum. A takhle to bude vypadat na mobilu. Pochopitelně, že ten rámeček, jakmile to máte vyřešený, tak ctrl lomítko, dáme ho pryč, nebo ho vymažte, to už jedno. Ale vidíte, text je celkem v pohodě, ne? To. Jo, zase, pokud se vám to nelíbí, už máte dostatek znalostí na to, abyste si s tím udělali úplně cokoliv, co budete chtít. Takže mně se ten kontext líbí, necháme to takhle a tady ten řádek, já si už tak smažu ten border, jak říkám, ten border já jsem často zvlášť, jsem byl začáteční, tak jsem ho hodně používal, když jsem i u velice jednoduchých stránek, tak jsem ho používal, když jsem prostě jako potřeboval zjistit, jak je něco široký a chtěl jsem tu šířku změnit, tak jsem si tam prostě hodil border, aby se mi kolem toho udělal rámeček a jasně jsem viděl, jak je to v tuhle chvíli široký a jak se mi nějaká změna, když jsem tam ty CSS začal rvát, tak jak se mi to projevilo, jestli ta šířka fakt zvětšila, nebo se nic nestalo, takže to mám špatně a tak dále. A pak jsem ten border vždycky na konci vymazal. Takže doporučuju používat zase na vás, zkuste, jestli vám to bude vyhovovat. A v následujícím videu bychom se podívali tady na ta tlačítka, protože to asi nechceme mít úplně takhle, vypadá to trošku zvláštně. Tak jo, ale na tlačítka se podíváme až v následujícím videu. Jenom připomínám, co jsme tady dělali. H1, prostě text jsme dali na střed, tady dali jsme tomu šířku 100% a tady jsme prostě vynulovali ty věci, které nám to z těch okrajů nějak vždycky zarovnali. Jo, takže left 41% tady jsme vynulovali a taky to text transform nebo transform translate jsme taky vynulovali. Jo, takže občas se budete setkávat s tím, že prostě budete nulovat nějaký věci, které jste dřív udělali. Jo, a můžete to udělat takhle. Vidíte, není to vůbec nic složitýho, jde spíš jenom o to se trošku zamyslet nad tím, co že vlastně chcete a pak teprve začít psát. Tak jo, a já se na vás budu těšit u dalšího videa, kde se pustíme do těch tlačítek.